Vítejte v Inel s chytrém domě. Běžný radiátor, běžná termohlavice. Tento způsob regulace vytápění vám moc peněz do rodinného rozpočtu nepřidá. Dotyková jednotka RF Touch v kombinaci s bezdrátovou termohlavicí je úsporou a řešením zároveň. Díky bateriovému napájení jednoduše nainstalujete bezdrátovou termohlavici na ventil radiátoru. Poté připojíme napájení k ovládací dotykové jednotce RF Touch, a to formou adaptéru nebo přímo síťovým napájením 230 V. A vše je připraveno k regulaci. Kliknutím na obrazovku RF Touch se nám ukáže rozdělení menu. Vejdeme do regulace teploty, kde máme možnost kliknout na tři přednastavené režimy. Úsporný, normal nebo party. Kliknutím na ikonu auto máme možnost nastavit týdenní program vytápění. Nastavíme den, čas a teplotu. Následuje potvrzení. Kliknutím na týdenní přehled vidím program vytápění na celý týden. S RF Touch máte také možnost nastavení prázdninového režimu. Tímto pro vás chytré bydlení nekončí, ale právě začíná. Můžete ho rozšiřovat o ovládání spotřebičů, světel, žaluzí a upravovat dle libosti. Ale pro topení s úsporou vám poslouží tato sada.